Dobrý večer, dámy a pánové, já vás vítám u dalšího natáčení naší sportovní Carlos Show. Zimní olympiáda nám právě skončila, nebo alespoň bohužel pro naše hokejisty skončila. Tak se nabízelo, že do tohohle dílu bych si pozval nějaké hokejové odborníky a probrali bychom, co se nepodařilo, nebo proč se to nepodařilo. Já si myslím, že já nejsem úplně v pozici člověka, který by tomu hokeji rozuměl a že bych chtěl probírat, když se klukům nedaří, protože mě to samozřejmě jako hokejovýho fanouška mrzí. Já za klukama stojím, ať se jim daří nebo nedaří, takže bych jim určitě chtěl poděkovat, protože si myslím, že ani jeden z nich to nevypustil, prostě se akorát nedařilo. Ale hlavně, komu bych chtěl poděkovat, tak v ten den, kdy jsme prohráli o postup se Švýcarskem, slavil narozeniny naše největší hokejová legenda, a nemyslím si, že jenom naše největší hokejová legenda, největší světová hokejová legenda Jaromír Jágr, který je pro mě velký vzor a slavil 50. narozeniny. A Jarda Jágr je určitě pravidelným sledovatelem Carlos Show, tak bych vás všechny poprosil, že až já zařvu Jardo, tak abyste zařvali všechno nejlepší. Tak pojďte do toho se mnou, Jardo! Všechno nejlepší! Takže velká gratulace. 50. narozeninám. A myslím si, že od hokeje dneska stačilo, bohužel to nevyšlo, tak pojďme si udělat díl, kde probereme nějaký fotbalové věci, hudební věci a spoustu jiných zajímavých věcí. Jako první na pódium přijde Jakub Děkan. Od 6 let hraje fotbal a dokonce hrál 9 minut ve třetí nejvyšší soutěži. Jinak je ale vícemistr fotbal golfové ligy z roku 2017 a v české špičce footgolfu už 6 let. Se zpěvem začal v 15 letech. Už v roce 2008 založil rock popovou skupinu Rosemary. Ve svých 17 odstartoval kariéru moderátora převážně sportovních či kulturních akcí. Své vystoupení vždy doprovází humornými poznámkami a tanečními krácemi. Jeho sólová písnička Děda má na YouTube už 16 milionů zhlédnutí. Dámy a pánové, Jakub Děkan. Ahoj, čau. Posled se u nás. Podle medailonku celoživotní sportovec, jak ty to máš s váhou? Problémy s váhou nahoru dolů? Vypadá to tak? Ne, jen se ptám. Dá se říct, že vlastně odmala jsem byl jako tlustoučký dítátko. Já tady právě pro tyhle případy mám Carnifresh, který spaluje tuk. Jakou bys si dal příchuť? Mám tady pomeranč. Ale já zůstanu asi u toho ananasu, když jsem tady slyšel, že je oblíbený, tak... Ananás nám skoro celý vypil Alexander Cverna, to je další člověk, který má problémy s nadváhou. Tak nechal ti toho tady trochu. Jo, já se mu smát určitě nebudu, já se docela bojím. Tak to jenom oskoušej a potom ti nabídnu nějaký jiný příchuť. Super, děkuji moc krát. Jo. To je paráda. Je to fakt dobrý. Nelhali. Hele. Za mě některé věci nemusí být úplně dobrý, ale musí fungovat. A tohle jo. Je ještě dobrý a ještě to funguje. Tím já se řídím taky dlouho. No. No začali jsme u té tvojí váhy, takže ty s ní bojuješ od mládí? No dá se říct, když mi bylo nějakých kolem třeba 13-14, tak jsem začal jezdit na kole, ještě do toho na freestyle BMX kole. Začal jsem hrát spoustu jako různých možností, co se týče fotbalu, jako futsal, malá kopaná, fotbal. Takže jsem se dostal jako na váhu třeba 70 kilo, což jakoby bylo, že jsem byl krásný, hubený kluk. A pak jsem jakoby poznal to, že mě zajímá muzika, mejdany, party, docela i dívky. A skončilo to jako tak, že jsem se dostal na skoro dvojnásobnou váhu. No mě o tom povídat nemusíš, já mám taky celoživotní problém s váhou, když to nevypadá, ale já jsem kvůli půl kilu přišel o titul šampiona, já jsem měl s váhou, já mám celoživotně problémy. A když říkáš, že přišlo na diskotéky pití a tak, já jsem si o tobě někde přečet, že ty se necháváš slyšet, že jsi propařil 7 let, jak se to stane? No, to se... No, to se stane jako... Když je člověk jako bohém a má rád jako party, má rád mejdany, teď do toho jako všeho dělá to, co je jeho koníček a může se tím nějakým způsobem jako živit, tak
začne být línej, začne prostě jakoby si užívat jenom ten stav, teď do toho přijdou nějaký úspěchy, na kterých jste čekali, tak prostě dá se říct, že jsem byl mladý kluk a trošku jsem to jako nezvládl. No. A co si z těch 7 let pařby člověk pamatuje? Jenom to, co chce? Nebo radši si některý věci nepamatuje? No, bohužel si toho víc pamatují ty lidi, co to většinou natáčejí, než jakoby já. Takže jsou nějaký zajímavý videa? Já si myslím, že je spousta zajímavých videí, jako většinou to jsou videa, kde jako usínám nahatej na hotelích a tak dále, jako nemyslím si, že by to bylo úplně jako pro oko jako diváka tady jako nějak jako hezký, ale doufám, že to ani nebude nikdo hledat teďka ty videa, jako já nevím, proč jsem to říkal vůbec. Ty s tím usínáním trošku máš problém, to jsem taky zase. Ale já mám, já trpím spánkovou apnoí, no. Spánková apnoe je vlastně to, že můžete spát, jak dlouho chcete, a nevyspíte se, protože neustále chrápete, hážete tělem, děláte takhle prostě celou noc. Tak to si to video pustím nějaký, co už bylo zajímavé. Jakoby všichni lidi, co vedle mě spali, myslí, že trpí oni, ale ve výsledku nejvíc trpím já, protože mě to jako pomalinku zabíjelo, jo, a už jsem si řekl, že prostě bude mít 30 let, Kubo, už všichni nějaký lidi, co vedle mě spali, to říkáš v nějakým takovým obrovským čísle, že jako bylo spoustu lidí, co se jako vystřídalo vedle mě, ať už kamarádi z kapely a tak dále, jako každopádně bude mít 30 let, tak jsem si říkal, že už by bylo trošku na čase se začít mít trošku rád, takže jsem si došel k lékařům, kteří mi pomohli prostě se spánkou apnoí, mám prostě takovou masku na spaní, která mi pomáhá, když vynechávám dech a nedechám, že to za mě prostě dodává mi to ten vzduch do. Takže už jsem vyspalej, takže dneska ti tady rozhodně neusnu. Jo, tak to je super. A to spíš každý den s tou maskou? Já každý den vypadáš jak doktor Octopus, trošku jako bojím se trošku, jestli si někdy v životě najdu nějakou přítelkyni, že jako bude to trošku těžší říct, že se vedle ní jako probouzí potapěč nebo jako kosmonaut. Ale bude si muset zvyknout holka, jestli nebude chtít zažívat to, že ji třeba budu dusit jakoby rukama při spánku náhodně. No tak ty jsi musela jít trošku jako uklidnit, ne? To mě neříkej, že když se odsneš teďka na nějaké party, liguere, večírek a pak si řekneš, já jsem si doma zapomněl masku, já musím jít pro masku, to jakože už bez. Fakt jsem se uklidnil, fakt doopravdy je to. Jakoby z mý kamarádi si s ním nedělají srandu, že já vždycky přišel a řekl jsem, ale to je new life, teďka jedu. A oni už si dělají srandu, jakože to je new life number 3700, jakože vždycky jsem s tím přišel a pak jsem to nedodržel. A teďka jako musím říct, musím zaklepat, že se mi daří žít jako normální prostě jako člověk, což pro mě bylo nepochopitelný strašně let. Jako. Když si o tobě čtu, vlastně jako ty tam máš strašně moc sportovních výkonů nebo výsledků, já nevím, jestli to je sportovní výkon, to je nějaké. Co by to bylo, je to sport? Ne? Já nevím, co to je, a to se jmenuje nějak footgolf nebo něco takového? Je to fotbal, golf a footgolf, jo? Jsou to dva různý sporty. Ještě k tomu. No. A jaký v nich je rozdíl a co to vůbec je? Je v tom rozdíl, že vlastně fotbal, golf k nám přišel ze severských zemí, jako je Švédsko, Dánsko a podobně, a je to taková verze. Je to taková verze jako minigolfu s fotbalovým balónem a golfu dohromady. Počkej, než pokročíš dál, tak ty jsi říkal ze severských zemí, že no, k nám přišel, ale ty jsi jel na soustředění na 5 měsíců do Tenerife. Jo, a tak to byl zase food golf. Jo, jako. Aha. Jo? Tak proto hráš ale food golf. Ale ne, ale jako fotbal golf je taková, dá se říct, levnější varianta food golfu. Fotbal golf se hraje trošku na menším prostoru než úplně food golf, protože food golf se hraje normálně na golfových hřištích. Jo, my sdílíme hřiště s golfistama. A tam akorát máme vykopaný velký díly na fotbalový balón. Akorát spoustu golfistů nás furt jako nesnášejí a nechápou já to. Já se jim nedivím. Ale jako ve výsledku, jako když ten člověk umí kopnout do balónu, tak my máme vyhraničený svoje jakoby startovací ty linie, od kterých my vykopáváme. Takže jako co se týče nějakého ničení golfového hřiště, vůbec nepřichází v úvahu. Jako. Kromě těch velkých dír, co tam vyhráváte jako na ty balóny. Co nám může ublížit, jako, že dostaneme golfovým míčkem do hlavy, jako přitom, když nějaký golfista bude mít fakt nervy. Počkej, hrát jako v kopačkách? Nebo jo, hrajeme tarfy, v tarfách. Nesmíš mít punty, jinak by si ničil prostě jako trávu. Aha. No, takže ještě v čem to ta hra spočívá? Hra spočívá v tom, ale je to jako golf. Normálně na startu vidíš tabuli, kudy přesně musíš projít, máš tam šipky. Ve fotbal golfu a fotbal golf a footgolf se liší v tom, že ve fotbal golfu máš překážky, uměle vytvořený třeba, jo? Máš tam třeba nějakou branku a musíš prokopnout. To je třeba jako golf a minigolf, ne? Přesně ne, tak, tak to je fotbal golf. A footgolf, ten je prostě jenom o tvém nákopu, o technice, jakou máš prostě. A pak máš jamku normálně na greenu a je to vlastně stejné. Kdo to prosím tě hraje? Vysloužili fotbalisti nebo všichni? Ale no, jako hrajou to všichni, jako
I dámy to hrajou, jako. I dámy I to spoustu hrajou. Dám. Potom já vím, že hodně fotbalistů, jako třeba Šmíca, ty chodí hrát golf, ale že by hráli futgolf, to jsem neslyšel. Tak jako pro mě to byla, jako, dá se říct, když budu jako na plnou držku to řeknu, pro mě to byla schudnější varianta fotbalu a golfu, protože se u toho neběhá, že jo. Ale potom jsem třeba přijel na světový šampionát do Maďarska, kde jsem jako zjistil, že když budu chtít odehrát celý ten šampionát, tak musím obejít 4 kola a jedno to kolo jsem prošel třeba za 12 kilometrů, takže jsem za den nachodil třeba 60 kilometrů. Takže to už mě pak jako docela bolely nohy i záda. No to takže věřím. To podle mě jako sportovní výsledek to je. Jako. Jak to je populární? Pořádají se nějaký jako velký... Jak to je, já o tom vůbec nic nevím, jo? Takže... No tak asi to úplně populární není, když o tom nic nevíš, ale... Ale snažíme se to spopularizovat. Je plno věcí, jako. Které jsou velice populární a já o nich nic nevím. Jo, to jo. Jenom, jo, třeba jako rap, zpívání, a k tomu se dostaneme, o tom taky nic nevím, ale je to populární. Jo. Jsem tady dobře dneska, jo. A proto tady seš, abych se něco naučil, abych se něco dozvěděl, okay. Protože... Ne, tak my se to snažíme se jako dělat maximum v rámci České republiky, jako Slováci jsou na tom třeba daleko dál už, protože mají svou reprezentaci, která má třeba, jejich asociace má třeba o 500 členů víc než česká, jako jo. Nás je v České asociaci třeba 30, jo, tak možná proto mám tak dobrý výsledky, ale... a jako já se nechci schazovat, oni to žensky nemají rádi, ale... Ale jako něco na tom bude, že jo, ale každopádně Slováci... A to tvoje soustředění na Tenerife 5 měsíců, není to spíš taková záminka pro dlouhou dovolenou? Opravdu to bylo ne, soustředění? Ne, já jsem utek jakoby před koronou, řekl jsem si, že to bude super tam utíct, tak jsem tam byl 5 měsíců a vrátil jsem se a teprve to tady jakoby nastartovalo všechno, takže jsem vůbec před ničím neutek, no. Akorát si tam užil jako pár měsíců, trénoval jsem se světovou špičkou jakoby španělskou, docela jsem jim jako dával. A to fakt jako potřebuješ trénovat se špičkou? Není to o tom, že si člověk jako jde kopat do balonu, nakope si to myslím, sám? Myslím, že než trénovat se špičkou, tak ve špičkových podmínkách. Protože co se týče jakoby golfových hřiští u nás v Čechách v porovnání se Španělskem a s jinýma zeměma, tak se vůbec nedá srovnávat. Jako. Jo, myslím, že to řeknu no, i golfisti. To by měla být jako... tvoje výhoda. Těžko na svítišti, lehko na bojišti. Ale je to tak, ale ono potom, českým... když jsi jako futgolfista zvyklý na to, že jsi na greenu, a kopneš a skáče ti to, tak ty už počítáš s těma drnama, jo? A když to pak já jsem se objevil na tom Tenerife, kde prostě jako ten green byl takovej, že jsem nikdy v životě neviděl nic rovnějšího, jako. Jo? Tak mi to dělalo hrozný problém, jakoby s tou silou a technikou, kolik tam mám poslat ten balón a jak. Teď jsem byl zvyklý dávat rány, takže furt mi to přejíždělo přes ten green, takže jsem měl nervy, furt jsem tam řval, ale jako pak jsem si zvyknul, no. No, myslím, že to není tak hrozně, jak jste to mohli kopat na škváře, že jo? Jako za starých dobrých časů. Taky jsem zažil. Přesně tak, protože ty jsi hrál i futsal, ty se vlastně fotbalu věnuješ od malička, ale ty jsi zmínil, že jsi utekl do Tenerife, že tady byla korona, to asi hodně ovlivnilo tvoji pěveckou kariéru, ne? Nebo jak se to, nemohly být koncerty, nemohly být vystoupení, jako zpěvák, ty jsi hlavním polováním, jsi zpěvák. Jasný. Zpěvák, tak jak se v téhle době žilo zpěváku? No bylo to strašný, jako, no byly deprese, byly černý myšlenky. Teď, černý myšlenky vrátit se k tomu pití? Co? Jo, jako taky, no to ještě to trvalo, to pití ještě. To ještě trvalo? No, jako všechno. Počkej, kdy to skončilo? Už 2 měsíce. Už 2, jo. Aha. Takže to jsme ještě trošku na hraně, takže jo, pozor, 2 měsíce. Jako, no, už to trvá 2 měsíce, jsou to jako dlouhý 2 měsíce, je to úžasná cesta. Přeju to každým. Dlouhý 2 měsíce, tak to se... Kdy vzniknul hit Děda? Ty máš hit, který má na YouTube sledovat 16 milionů lidí. To si myslím, že je celkem velký číslo na českou písničku. Jo, je to dobrý číslo, pak máme i číslo jako 22 milionů, ale to mám s kapelou Apple Music ještě. Takže to není úplně solo, jako Jakub Děkan jenom. Jsou to krásné čísla, ale jakoby ty čísla ve výsledku pak jako si myslím, že nic neznamenají, protože můžete mít čísla, jaký chcete. Pak budete hrát živý koncert a nebudete lidi bavit, tak už na vás nepřijdou. Takže pro mě si myslím, že je strašně důležitý ta interakce s tím publikem a ty koncerty. A ty koncerty tady bohužel prostě jako 2 roky nebyly. A nás to poznamenalo, no. Prostě jako pro mě to bylo strašný období, který furt jsem se snažil jakoby ukonejšit tím, že jo, nejsi v tom sám, jde v tom spoustu lidí, ale pak člověk leží jako pod tou dekou doma, jí tu pizzu, co mu dovezlo, dáme jídlo a říká si, že to je fakt zasranej svět, jako.
No, vždycky by mohlo být hůř. Já si myslím, že na světě je krásně, ale když jsi u toho koronavirového období, tak ty jsi vlastně natáčel, jak jsme byli u toho spaní, písničku s manželkou Davida Vanička, jestli se nepletu. A kvůli koroně, ty jsi to natáčel někde z Maďarska? Ona to natáčela z Maďarska a ty jsi spal u toho tady v Čechách. Já jsem tak spal u toho v Čechách. ty jsi u té písničky usnul, jak se to stane, že děláš něco, co tě baví, co tě živí a ty u toho usneš? To bylo po nějaké party? Nebylo to, to jsem vysvětloval, to, když má člověk spánkovou apnoe, tak prostě usíná furt. Já jsem třeba usnul jakoby u rozhovoru jakoby s jednou televizí nejmenovanou, že prostě jsem měl na telefonu do repráku a... Napíš ještě toho Karne Freše. Jo, on dobrý, dává, je to fakt dává, skvělý. Aby si tady neusnul. Je výborný, doporučuju. No a s Davidem Vaničkem vy jste kamarádi. Jsme kamarádi, no. Jste kamarádi. A tak se zhodl, že s jeho ženou naspíváš písničku. No, tak jako je to hezká ženská, víš, umí hezky zpívat. Na to jsem se neptal. Já jsem se ptal. Ne, mě moc právě překvapilo, když jsme se s Davidem bavili o tom, že by chtěli dorazit na koncert. Že mi pak říkal, no ona tak trošku zpívá, a poslal mi úplně náhodně randomní video a já jsem z toho byl okouzlený. Když si říkám, jak je to možný, že prostě holčina, která nikdy v životě jako nespívala, má takovýhle nádherný hlas, tak jsem si vnuknul nápad, takovou myšlenku, že bychom pro ní mohli udělat, nebo respektive i Davidův nápad, že bychom pro ní k narození nám mohli udělat takovou specialitu, že by přišli na ten koncert. Já po koncertě jsem za nima přišel, kde jsem jí předával takový dáreček od něj, že bychom spolu mohli udělat písničku právě. Takže to byl Davidův nápad úžasný pro svou holčinu, kdybych měl holku, dělal bych takovéhle věci taky. No a mě zase teda napadlo, že když on to vymyslel pro svoji paní, tak z jeho paní písničku máš, co bys naspíval tady v Karlošově něco s Davidem. Že byste si spolu jako zaspívali, jak dlouho nespíval. Já jsem totiž od jednoho z druhé zjistil, že on má rád princeznu Zemlejna. Já ji taky miluji, no. Jo, a ty slova určitě budeš znát. Jako takže... trošku znám, jako jo, tak něco. Třeba, jo. Že byste to dali dohromady, tak si ho pozmem. Dámy a pánové, jako druhé na jeviště přichází David Vaniček. Plzeňský odchovanec hraje fotbal už od 3 let. V lednu 2010 byl zařazen do prvního mužstva, ale ligové starty sbíral jen po minutách. Nakonec zakotvil v Hradci Králové a v lednu 2016 přestoupil do Teplic, kde si rychle vydobil místo v základní sestavě. Po působení ve Skotsku v roce 2019 zamířil do Maďarska a hrál za Puškáš Akademia. Stal se druhým nejlepším střelcem maďarské ligy. V létě 2021 podepsal se Sigmou Olomouc, kde působí dodnes. Na pódium Carlos Show přichází David Vaniček. U nás. Přinesem ti dáreček, jako fanouškovi Olomouce. Děkuji ti moc krát, Sigma Olomouc, tak to je hodně velká paráda. Když vedle tebe, jak jsem to úplně netrefil, protože to je 2XL, tak spíš možná bude pro Kubu. Já myslím, že jsi větší. Děkuju pěkně. To je hodně velká paráda. Ty jo, s mým jménem ještě, tak to ti moc děkuju. No to mě... Já jsem, že budeš větší, já to budu nosit na rugby, přes kráníček. Carlos, já proto mám taky dárek, já jsem to zapomněl, já jsem nervózní. já ti děkuju moc. Je to markovátko pod fotbalový balón a je tady moje jméno, asi tě to vůbec nezajímá, ale... Tohle si dáváte pod balón, když kopete? No. Děkuji ti moc krát. Slovan Liberec, to je taky můj oblíbený tým, tam mám spoustu kamarádů v Liberci. Jo, Slovan je lepší než Olomouc. No to zas ne, to zas pozor. To zas je Sigma dlouho nic a pak Liberec. Tam já se zapojím, jenom nevíš, že to budeš muset vrátit, ale... Ne, nemusí. Je to tvoje. To mě na tobě těší, protože ty jsi vlastně měl plno zahraničních angažmá, určitě plno zajímavých nabídek, ale šel jsi do Sigmy. Co bylo to rozhodnutí, že Sigma Olomouc? Kromě toho, že to je nejlepší klub v Čechách. Tak to souhlasím. A tak asi rozhodlo hlavně to, že už 2,5 roku zpátky, než jsem šel do zahraničí z Teplic, tak o mě měla eminentní zájem Olomouc. Jezdili za mnou tady do Prahy a bavili jsme se o tom, že bych tam mohl jít a za jakých podmínek a tak dál. Měli skvělý přístup, ale já jsem zdíky odmítl, protože jsem si chtěl vyzkoušet prostě zahraničí. Je to vlastně sen každého fotbalisty a konkrétně, když mi přišla nabídka z ostrovu, kde každý fotbalista chce hrát, tak jsem neváhal a šel jsem do zahraničí a nakonec jsem v té Olomouci stejně skončil, takže jsem za to rád.
Jak je tam teďka vedení v Olomouci? Já občas něco zaslechnu, že tam trošku skřípe, že by se něco mohlo zlepšit, to asi všude. Jak to tam teďka funguje? Spokojenost, anebo něco malinko bys vylepšil? Klidně to prásním, protože tak stihnem. Mně to jasný. Ne, já musím s čistým svědomím říct, že si myslím, že vedení je tam teďko skvělý. Protože už i když jsem se vracel, tak my jsme se vraceli i z toho důvodu, protože žena byla těhotná. Čekali jsme třetí dítě a v podstatě starší děti moc neznají prarodiče a tak dál, protože jsme byli celou dobu v zahraničí a viděli se s babi s dědou jednou za čas, jednou za půl roku, což nebylo úplně dobrý. A ještě bych tomu asi akorát řekl, vy jste v tu dobu byli v Maďarsku, ne? My jsme byli asi v Maďarsku. Bys nechtěl, aby se ti narodil Maďar, tak zlatě, že se to narodí v Čechách, víš? Je to pravda, ale vlastně první nebo druhá holčička, tak ta byla narozená ve Skotsku. Což taky není úplně super, co se týče nějakého zdravotnictví. Byli jsme až jako jsme koukali, jak se máme tady v Čechách dobře, co se týče zdravotnictví. No, tak to já můžu jenom potvrdit. Protože ty jsi byl v Anglii jak dlouho a furt tam jezdíš, tak přesně můžeš potvrdit, že mně to tam přijde, jako by to bylo 20 let zpátky v Čechách. Jako. Takže možná ještě díl. No, lidi si neuvědomují, jak krásný máme zdravotnictví. Přesně, já co mám děti, jak v Čechách, tak v Anglii. A když jsme narodili v Anglii, když jsme porodili ráno, tak po obědě říkali, co tady ještě děláte? Šup, šup domů. Já říkám, cože? Ale moje paní tady ležela skoro celý den a tam za 3 hodiny jsme byli na odchodu domů. Ale na druhou stranu tohle, co jsme se pak bavili se ženou, tak tohle má dvě mince. Protože za prvý, když to takhle řekneš někomu, kdo na to není zvyklý, tak se tomu diví, že prostě už tě pustí po 6 hodinách domů, že jo? No jenže, vem si, jak to funguje tady. Tady se jakoby to dítě narodí a vlastně ženu dají s dítětem na pokoj a stejně tam v podstatě jsou jenom spolu a jednou za čas tam přijde sestřička, naučí tě nějak kojit a tak dál. Jenže v té Anglii, a ty seš tam furt nervózní, protože tě furt upozorňují, že to dítě nepřibírá, jak má a tak dál, že jo. Ale v té Anglii, tak vlastně oni nás hned pustili domů. Ale funguje to tam tak, to určitě víš, že vlastně každý den ti ty sestřičky chodí domů a všechno, co tě učí v té nemocnici, tak tě tam učí doma, že jo. Což je podle mě jako pro tu ženu lepší, protože vlastně v tom komfortu doma a nemusí se stresovat někde v podstatě jako v nemocnici. Takže já si myslím, že tohle má jako dvě strany mince. Určitě, já to spíš beru z takové té psychické pohody té maminky, že kdyby se cokoliv stalo, tak je v nemocnici. A seš doma, víš, jak je to s těma sanitkama, ty přijedou. Bůh ví kdy, tak jak je v nemocnici, jak mamince nebo miminku, takže má trošku ten pocit toho bezpečí. A to není jenom urození. Celkově to zdravotnictví, v Británii by si řekl, jaká to bude hitparáda, ale pokud nejdeš privátně a nezaplatíš to, tak tam to zdravotnictví. Já třeba nejlepší příhoda z toho je, že jsem byl na Harley Street, nejdražší doktoři světa. Chtěl jsem tam zoperovat ruku a nikdo mě ten loket nechtěl zoperovat. A on mi říká, já znám jenom 2 doktory, kteří to dělají. Jeden je v Belgii a druhý je v Čechách. Říkám, v Čechách? No jmenuje se doktor Vodička, no tak jsem se z Čech rozjel za doktorem Vodičkou. A ty doktoři v Čechách jsou vůbec kapacity. Máme stejně doktora, to by operoval koleno doktor Dittmar, v Olomouci, obrovská kapacita, mě ho taky dal dohromady. Takže to zdravotnictví v Čechách je určitě skvělý. Jak ty seš na tom se zraněním jako futbalista, futgolfista nebo? Všechno. Počkej, já si to přečtu. Fotbal, golfista, futgolfista, futsalista. Zranění se ti vyhýbají? Měl jsem kotník, mám operovaný kotník, měl jsem problémy s tříslama. A to bylo spíš té party asi, ne? Nebo... No, já musím říct, že na party se mi výrazně nic krom psychický újmy jako nestalo. Oni ty opilci mají vždycky hrozný štěstí, oni veliký, dokážou spadnout, veliký, takhle spadnou zastřízlivá. Tak... My jsme jako kočky, máme jako spousty životů. No. Spousty životů. Když jsme ještě byli u těch dětí, jedna z tvých dcerek se jmenuje Lily, viď? To je krásný jméno. To je nádherný jméno. No a když jsem vlastně ještě taky mluvil o tom Maďarsku, ty jsi tam působil v jednom klubu a to město mělo snad jenom 1000 obyvatel a postavili tam obrovský megalomanský stadion. Jak se to stane? Jaký je rozdíl mezi tím maďarským a českým fotbalem? Jak to, že tam vybudujou takovýhle gigant a vůbec fanoušci? Jaký sleduješ rozdíl mezi maďarskou a českou ligou? Tak mezi jsou 2 úhly pohledu. Je úhled sportovní, a je pohled přesně tím zázemím a tak dál. Ten sportovní si myslím, že v Čechách je určitě na vyšší úrovni. Česká liga je určitě kvalitnější než maďarská, což prokazujeme každý rok v evropských pohárech a tak dál. No teďka Slávie prohrála s maďarským klubem, ale ne? S Ferencvárosem vypadla, ale to za mě spíš náhoda. Ale, ale s tím, když se vrátíme k tomu zázemí, tak to je tam jako neuvěřitelný.
To já, když jsem odešel, když ještě to trošku zbrzdím a vrátím se do Skotska, když jsem odešel do Skotska z Teplic, tak jsem si říkal, že to je prostě skvělý, že prostě to zázemí a tréninkový centrum, že to je prostě na hodně vysoký úrovni, to je všechno profesionální. Ale když jsem přišel do Maďarska, tak jsem tomu nemohl jako úplně uvěřit, protože to jsem nikde nezažil. A nikdo, kdo se tam jako nepodívá, tak tomu asi nebude věřit, protože si řekněme na rovinu, maďarská liga tak jako úplně sledovaná není, moc českých lidí o ní neví. Ale když já jsem tam přijel a viděl jsem to zázemí, tak jsem, že to řeknu, jako lidově koukal jako puch. Protože... A bylo to ve všech klubech, po kterých jezdil hrát tu ligu, anebo jenom v tom vašem, v tom vybudovaným obrovským? Samozřejmě jsou tam tři největší kluby, což je Ferencváros, ten je dlouhodobě největší klub v Maďarsku. Pak je tam Fehervár, neboli Videoton, ten je jako kousek od Budapešti. A třetí klub je právě Puškáš Akademie, který sídlí nedaleko Budapešti. Myslím, 20 minut jsme dojížděli na tréninky, většina kluků bydla v Budapešti. A to je vesnička, která má 1000 obyvatel, ale je to rodiště vlastně předsedy vlády pana Orbana. Takže ten si v podstatě, když to řeknu, tak jako na rovinu, tak si udělal za barákem v podstatě tréninkový centrum a klub. Udělal to společně se svým kamarádem, který tam vyrůstal a je to nejbohatší Maďar v podstatě. Takže si tam postavili obrovský areál, který čítá 10 hřišť tréninkových, 4-5 z toho jsou vyhřívaný, o tom si tady spousta klubů může jenom nechat, nebo všechny kluby v Čechách můžou nechat jenom zdát. A vlastně, což by zajímalo tebe, tak jenom ta posilovna stála snad miliardu, takže to bylo jako, tam byly stroje, které jsem nikdy v životě neviděl. Takže... A myslíš, že to má prospekt jako do budoucna, že to bude dlouhodobě dobrý, protože tady v Čechách třeba tenkrát Drnovice se zbláznili a postavili tam obrovský, za doby, kdy tam hrál Radek Drulák, to byl jeden z mých velkých vzorů z mládí, ale dneska ten stadion víceméně chátrá, nebo není to? No jasně, jenže tam je rozdíl v tom, že Drnovice v podstatě, když to řeknu zjednodušeně, byl nějaký podnikatel, který měl peníze, udělal si klub, postavil prostě Drnovice a za chvíli to vyprchalo, že jo? Tím, když odešly peníze. Jenže tam v tom Maďarsku to má nějaký koncept, protože tam v podstatě, proto se maďarského fotbalu nedotkl ani tolik koronavir, protože tam není tolik sponzorů, tam je to dotovaný vládou. Takže proto jsou tam všechny kluby, i ty nejnižší mají krásný stadiony, mají tam oproti Čechám obrovský peníze. I ty nejmenší kluby dokážou zaplatit mnohem líp, než kromě Sparty Slavie jakýkoliv klub v Čechách. Takže já si myslím, že z tohohle důvodu to tam má perspektivu. Ty jsi velký fanoušek fotbalu, sleduješ tohleto dění? Miluju to. Miluješ fotbal? A sleduješ tohleto dění venku? Sleduju. U nás? Že... Hodně. Tak ty jsi... Vyznám se, docela se vyznám. Tak ty jsi byl jako odborník v Tiki-Taka? Pořadu... Jo, byl jsem tam čtyřikrát už. V pořadu Tiki-Taka. Ale v jednom tom Tiki-Taka se mi zdálo, že tě fanoušci docela, jako kdyby zhejtovali za nějaký žlutý karty nebo něco, byla tam jedna taková kauza. Jo, tak oni mě hejtou celkově, jako protože mi říkají, že jsem tlustý prase, jako skurvený. To střihne. Jakoby... Ne, jako hejtovali mě, protože takhle, jako na rovinu asi nevypadám úplně, jako že bych rozuměl fotbalu, že jo, takhle, ale... V Čechách každý rozumí fotbalu. Ale já doopravdy, to je ten rozdíl, že já doopravdy, jako. Doopravdy, jako by můj koníček prostě od 7 let je, že jsem si kupoval všechny časopisy, dokonce jsem si to přepisoval do svého deníčku sám ty věci, abych nemusel nosit časopisy sebou. Takže jako opravdu mě zajímá tématika všech týmů, tématika prostě jako přestupů, domácí fotbal, venku, takže jako dovolím si říct, že můj jako přehled fotbalu je veliký. Jako. Co českému fotbalu teda chybí, aby byla ta éra, jak jsem tady zmínil, Radka Druláka, když hráli o evropský medaile, co tomu já chybí? Já si jako nemyslím, že by tady chyběla jako kvalita fotbalová, tady spíš jednotlivý týmy mají ohromný problém prostě jakoby s PR jakoby nějakým, si myslím. Jo, že prostě jako my potřebujeme nalákat fanoušky zpátky jako do Sedadel, jako prostě jako... Tak to bylo dost těžký za té korony, nalákat určitě, fanoušky jako, určitě, do Sedadel. Ale jako my, co si budeme, jako, když budu upřímnej, tak u nás v Liberci to byl problém i před koronou. Jako. U nás v Liberci se prostě chodilo, jako, když jsme hráli o titul a když... Pak jsme tam byli i Evropskou ligu a nedokázali jsme vyprodat stadion, což je strašná ostuda, jako když ti tam přijede manšaft, jako je Olympic Marseille a takovýhle jako... Ty jsi velký fanoušek Liberce, ty chodíš dokonce za klukama do kabiny. Jo. Ty tam prehraješ nějaký písničky. Ale máme, je tam Kustot, výborný kulda, úžasný člověk, který tam je snad 25 let a dělá všechny práce na světě tam. Miluje to, tak je výborný kytarista, i zpěvák, takže vždycky tam přijdem.
Když se vyhraje, tak jim tam zahrajeme na kytaru, když se prohraje, tak jim tam zahrajeme na kytaru. Je to prostě jako super. Ten Liberec strašně funguje rodině. Nic moravského teďka si nespíváte, když jste dostali 2-0 od Zlína, tak teďka spíš český písničky, ne? Já ale můžu uznat, že v Liberci jako je hezky. Poslední dva zápasy jsem tam dal 3 góly, takže Kuba bude rád. A... to mi pak nezvedá telefony ani. Se stává prostě. Liberec je fajn. A co takhle zpíváte? Co hrajete na tu kytaru v těch libereckých kabinách? Hrajeme nějak převzatý songy, hrajeme Činasky, hrajeme Krištofy, hrajeme Oasis a tak dále. Hrajeme i nějaké moje věci třeba. Co je pravdy na tom, že ty máš rád písničku Princeznu do Mlejna? To by mě zajímalo, kdo ti to prásknul tohle. Tajný zdroj, ale velice blízká osoba. Velice blízká osoba. Tak je to pravda nebo není to pravda? Máš rád? Je to pravda. No, tak všichni, kdo mají doma holčičky, tak musí mít rádi princeznu. Tam je horší, že já jsem to měl rád už předtím. A, dobře. Umíš slova? Nějaký asi si pamatuju, no. Zvládnul bys ji tady zaspívat s profesionálním zpěvákem? Aspoň začátek, že bys se tady zpíval. Tak pokud mi to jako nebude stůj... hodně kazit, tak klidně můžem, no. Tak jo, tak pojďte. Já slova neznám, já bych se přidal, ale já slova neznám. Tak jestli... Jak to začíná? Znám jedno údolí. Vím jedno údolí. Vím jedno, jo. Dobrý, zkazil jsem jenom první slovo hned, v pohodě. Já jsem tě varoval. Ale když chytneš melodii, tak o slova asi ani úplně nejde. Klidně si tam dej nějaký svoje. Je to já většinou dělal, no. Jo. Můžem, no. No tak chcete slyšet princeznu Vemlejná tady. Tak chlapi, pojďte do toho. Začneš? Tak spolu. Ty jsi profík, ty začneš, ty jsi tady. Ach jo. Tak můžem, tak. Vím jedno údolík, vím já pěknej mlejn. Z nejhezčích pohádek ho znám. Stavěnej z křišťálu, sák neby pomálu. Po větří přijde k duhu princeznám. Dobrý. Já nejsem z těch, co rád kritizuju, ale jako profík si vypadal víc ty na to, jo, že... Jo, jo. Nechceš si vymyslet jinou písničku třeba? Děkuju, děkuju. Se... Mám dobrou reputaci tady dneska, celkově, jako úžasný. No, na fotbalistu dobrý, ty jsi normálně multitalentovaný čávo. Ty jsi dokonce prý dělal nějaký bojový sporty, jaký někdo prásknul. Jaký bojový sporty? Tak v 18 letech, když jsem začínal hrát v Plzni, vlastně v prvním týmu, tak jsme se s kamarádem domluvili, že bychom mohli dělat ve volném čase bojové sporty, protože nás to k tomu tak nějak tíhlo. A začali jsme tenkrát ještě Valetudo se to jmenovalo. Valetudo, stará klasika. Takže... A je to třeba i tvůj tvrdý herní styl, že hráš tvrdě? Rozhodně, no. My tady máme nějaký video, jak ty hráš tvrdě. Ale ty máš smartěný kamarády. To poslouchám furt, ty máš spartěný kamarády a spartěni zase říkají, ale ty furt chodíš na Slavii, tak na Slavii chodím, protože dostávám zadarmo lístky a je tam dobré jídlo. A já fandím vždycky jenom Sigmě Olomouc, když hraje Sparta Slavii, tak za mě ideální výsledek 1-1, když to je 1-1. Ty když hraje Sparta Slavii, komu bys fandil? Fandím vždycky těm klukům, co z Liberce přestoupí někam. Jo, tak to je podobný. Já třeba... Jako teď je to jakoby nevyrovnaný, protože celý Liberec je ve Slavii a ve Spartě je zase Kuba Pešek, takže je to takový těžký. Já jsem třeba žil v Londýně, jak se mě všichni ptali, který týmu fandí. Vždycky to bylo podle toho, kde třeba hrál Rosa, nebo kde byl Čech, podle toho, kde hrál nějaký Čech, takže stále tým jsem neměl. Ty jsi zmínil, že jsi začínal kariéru v Plzni. On tady zmínil 7 divokých let, ale ty jsi tam bydlel dokonce na bytě u Limberského nebo s Limberským, tak to asi taky byly nějaký divoký večírky, ne? Tak se přiznej. Je dobrý, že se k ničemu moc přiznávat nemusím, kromě pár večerů s Kubou, ale to je jako mimo. Tam se tomu přiznávat nemusíš, prásky nám něco na limbu. Já si ho jsem pak vymohl zeptat, jestli je to pravda, ale s ním to jsou prej divoký ty večírky občas.
No, tak já jsem vlastně bydlel v Křimicích v Plzni, kde měl Limba vlastně barák, kde měl 3 byty nad sebou, doležil on s rodinou a mě ještě s kamarádem Páťou Rošovským, který je slovenský reprezentant, tak jsme bydleli o patro nad ním. Takže jste žádný, se ale... Jste spali asi, ne? Ne, tam, on tam měl rodinu, takže to problém úplně nebyl, ale samozřejmě se někdy stalo, že zazvonil ve 3 v noci telefon, i když jsme ráno měli trénink a Limba volal, že jsou u souseda na zahradě, že mám dorazit. Takže ale já, vyukanej 18-19 letý kluk, tak jsem zatím nedorazil a to bylo až pak díl. No. Až pak někdy díl, takže nějakou peprnou historku s Limbou nemáš? Já si myslím, že by jich bylo víc. S Limbou jsou určitě nějaký, ale to bych tady úplně nerozváděl, ale potom samozřejmě v kabině to bylo mnohem zajímavější, protože když jsem byl v Plzni v kabině, tak tam byl Pavel Horvá v tu dobu a s tím byla zábava pořád. A tam, když jsme se, konkrétně můžu říct jednu příhodu, když jsme se bavili o tom, že o příušnicích, že když jsou příušnice po 20. roku života, že je tam problém, že může být člověk neplodný a tak dál, a jeden nejmenovaný hráč se zapojil a říká, no, mě by to asi nevadilo. On nějak nevadilo, bys neměl děti a takhle. No, tak já bych si nějaký amputoval, když tak. Takže my jsme mysleli, že se přeřekl. Tak jakoby jsme se jako smáli a říkali, a oni, čím se smějete, jako blbci, tak snad je spousta lidí, co nemůžou mít děti, tak si prostě amputujou, že jo. A říkám, tak snad adoptuju, a on, no a tak to je snad to samý, ne? Pak ještě jedna příhoda, kdy Pavel Horváth zrovna říkal, že kupoval zástupní prsten a ptali se ho jako na cenu. A on, že nebude říkat cenu, ale že to měl 6-0. A přišel další spoluhráč a ten říká, jsi blázen, to já bych tý svojí za 100 000 životě nic nekoupil. A pak mám poslední, co tady asi možná... Ani za těch 100 000. Tady možná úplně nejlepší, když se sedělo na kafičku, tak se kluci bavili, že se zdražuje benzín, že to je prostě napadec, že prostě všechno je prostě drahý a tak dál a zdražuje se a nechce se jim teď jezdit a tak. A ten jeden se zapojí a říká, mně to úplně jedno, já furt tanku za dvojku. Tak to já bych byl rád, bych taky tankoval za 2, no, mě, ta moje velká nádrž. Takže to jenom jsem chtěl říct, jakoby, že fajn, ty fotbalisti lidi... jsou chytrý kluci, jo, si chtěl říct. Že jsou právem chytrý kluci. Ty vlastně, jaký byl tvůj největší fotbalový úspěch? Tak dostal jsem se do 3. nejvyšší fotbalové ligy. Ve které si odehrál 9 minut. To mám nastudovaný. Jarda Kužo 2, ten byl ve druhý lize aspoň, no. Jo, odehrál jsem 9 minut, no, proti Písku a proti Plzni B, kde ještě tenkrát hrál vlastně Martin Filo. Takže pamatuju si přesně na ten moment, když jsem házel out, narazil mi to kámoš zpátky, mi to ujelo o 2 metry. Martin Filo byl 20 metrů ode mě a vzal si balón dřív než já. Tak tam jsem si asi jako uvědomil, že to asi už nemá cenu. Kolik jsi tak vážil v té 3. lize? 110 kilo. 110 kilo. A futsal druhou ligu jsem hrál ještě ze 120 kilama. Tak ale dostat se do 3. ligy ze 110 kilo, to si myslím, že jsi možná byl nejtěžší 3. ligový hráč. Když nepočítáme Honzu Kolera. Ten hrál 1. ligu a Bundesliga a tak dále. No ale ne, nezbytně, v jakýmkoliv sportě si dovoluju tvrdit, ten nejlepší sportovec jako nejlepší fotbalista nemusí být ten nejlepší trenér. Jo, kolikrát třeba průměrný fotbalista je mnohem lepší trenér než ty špičáci, ne vždycky, ale ty se věnuješ, ty jsi teďka trenér. Byl jsem trenér půl roku teďka jsem, jelikož jsme zjistili, že hodněkrát jezdím na ty koncerty, teďka jak v létě nějaký byly, tak jsem si sebou vzal asistenta, z toho se teďka stal hlavní trenér a já jsem teďka jeho pomocník dál a musím říct, že mě to strašně jako začalo bavit, i když je tam trošku problém ten, že většina mých spoluhráčů jako jsou mý kamarádi. Takže jako oddělit prostě to kamarádství a trošku jako mít tam nějaký respekt u nich, kort ještě když jsem to jako já člověk, který byl celý život skoro nezodpovědný a jako nikdy v životě nic neudělal včas. Je hodně těžký si získat jako reputaci a respekt u těch kluků, ale docela to funguje, zatím jsme první vo skóre v tabulce v B třídě Liberecký, SK Žibřice, zdravím vás kluci, jste nejlepší, takže zatím všechno OK. Teďka, když si dávám dohromady ty tvoje časové posuny, tak říkal, byl jsem trenérem půl roku, nepiješ už 2 měsíce, takže to bylo v té době, když zrovna byly ty párty. Takže asi, když přijdeš po párty do kabiny, tak se těžko od těch kluků dostává. Jako, já si nemyslím, že by to úplně spousta lidí poznalo na mě, jako ty mejdany. Teď si připadám, jak ten feťák v tom Ačku, jak říká, myslím, že jste to na mě poznali. Ale jako fakt to bylo to období, kdy stejně, jako
Stydím se za ní trošku, protože si myslím, že jsem... A už to je dávno, jo, je to už je dva měsíce zpátky, jo, to už nemá cenu se k tomu vracet. Dík, brácho. Když jsme u té trenéřiny, současný kouč Sigmi Olomouc, jak na něj nahlížíš? Na jeho vedení, na jeho postupy? Tak my se známe už vlastně z mládežnických reprezentací s trenérem Jílkem, takže jsme spolu vždycky vycházeli úplně skvěle. A když jsem se dozvěděl, že vlastně jde zpátky do Sigmy, tak to byl taky jeden z důvodů, proč jsem v podstatě přijal tu nabídku. A on má hodně takovou, jakoby, nevím, jak to říct, těžký, jako, že jakoby trénuje spíš jako učitelsky, když to tak řeknu. Profesorsky. Že profesorsky, profesorsky. Pro ty chytrý fotbalisti, že trénuje chytře. Přesně tak. Ne, má rád, přesně to, co oni potřebují. No, má hodně rád videa, má hodně rád taktiku. V podstatě dokáže rozebírat každý den jinou část, jinou pasáž toho zápasu, který jsme měli za sebou. A dokáže nás připravit na jakýkoliv soupeře právě i z hlediska toho, ty videoanalytiky a tak dál, což je jakoby hodně, hodně zajímavý. A v cizině to tak je úplně normální. Tam jsou přímo jakoby zaměstnaný lidi, kteří jsou videoanalytici a ty nedělají nic jiného, než jenom stříhají zápasy a připravují tyhle ty videokoláže. Takže asi trošku jiný vedení za mě nejslavnějšího sigmáckého trenéra Karla Bricknera. Ten byl trošku přísnej, to vedení. Mm-hmm. Zažil jsi ho někdy? Trénoval jsi někdy pod Karlem Bricknerem? Nezažil, ale určitě kdokoliv se motá kolem fotbalu, tak je pro něj legenda trenérská. Ze Sigmy. Pánové, já vám moc rád děkuju za to, že jste dorazili. Vzhledem k tomu, že fotbalisti jsou chytří hoši a umějí číst, tak jo, ode mě dostanete knížku. Děkuju. Moc rád děkuju za to, že jste dorazili. Děkuju moc rád. Opatruj se. A ať si to pití, co nejde vydrží. Ok, děkuju moc.